Tohle je šílená jízda mladíka, který přijel kruhový objezd rovně a ještě se přitom natáčel. Nebezpečný trend, který se šíří na sociálních sítích, tentokrát vyzkoušel mladík v Plzni. Je vidět, jak s osobákem najíždí přímo do středu kruhového objezdu, následně se poměrně rychle řítí dál po trávě, kličkuje mezi stromy a nakonec najíždí zpátky do provozu mezi ostatní řidiče. Čau! Hele, já jsem pro každou klukovinu, ale tohle je píčovina. Problém dnešní doby je v tom, že se vždycky najde nějaký kreten, který udělá totální píčovinu, musí to nutně sdílet, doufá, že se to normalizuje a on vlastně místo kreténa bude frajer. Tak, zaparkováno, odcvičeno, ale abych se k tomu vrátil. Ale taky jsme dělali klukoviny, jezdili jsme na odlehlý místa, samozřejmě ne v provozu, driftovali jsme, házeli to přes rukáv, zkoušeli jsme, jak se auto chová v krizových situacích. Chtěli jsme zkrátka být frajeři a dokázat, že umíme řídit auto. Co ale dokazuje to, že projedeš kruháč prostředkem. A jestli dneska mladí kluci balí holky na tohle, tak to se nedivím, že ta současná generace vůbec nešuká. No ale teď ten největší gól. Když se budeš chtít projet na dálnici, protože na to máš auto i zkušenosti, nebo někde předjedeš někoho na zákazu předjíždění, ačkoliv je cesta přehledná, tak přijdeš o papíry. No ale tady ten blbeček dostane maximálně 5000 a tím to končí. A kdo je na té silnici nebezpečnější? Takže vzkaz pro tyhle idioty. Nejste frajeři. Radši si vemte auto, hyďte někam na nějakou odlehlou plochu, tam si zablbněte, třeba se aspoň něco naučíte, sledujte očima trackera, třeba vám to něco dá a mějte pěkný den. Pic.